Takže dobré ráno, my právě sedíme venku, Jo, ahoj. je 5:30 a my, protože holky dneska odjíždí, tak je to asi to zároveň poslední naše společné video na tomhle táboře, tak jsme se rozhodli, že pro vás natočíme to, co jsme dneska dělali, protože dneska nuda v noci nebyla. A fakt jsme nespali. Ani jeden doteraz prostě od 7 ráno do 6:30 jsme nikdo nespali. Stále ideme non-stop. Prostě 24/7:30. Kompozičně to máš blbě, Martine, jenom jsem ti chtěla říct. Ale Mně to je jedno. aby som sa vyjadrila k tomu, To že nezáleží. prostě, že to nie je posledné video na tomto tábore, ale verte mi, že to nie je posledné video, ktoré natáčame. Možno nebudeme natáčať všetci spolu, ale natáčať budeme. Sedím si na mobilu. Takže teď bychom vám mohli jít ukázat vlastně Naší práci za celou noc. Pokud se nepletu, tak jsme to dělali 4 hodiny skoro? Ne. 3? Možno to- 3. I s druhou budovou. Počkej, a to ideme ukázať iba jednu budovu. Tak poďte s nami. Tak. A musíme ještě upozornit, nebyli jsme na to sami, byla asi 3/4 vedúcich. přesně tak, většina vedoucích nám si pomohla, takže Dúfam, že to bude vidno. Takže odemkývame. A poďte. takže taková nuda na Forkems nikdy není. To jsou boty všech děcek. Ktoré budú ráno strašne prekvapené a veľmi smutné, že to nevedia rozviazať. Aj teď pôjdu bose na raňajky. A mimochodem, fakt to smrdí. Takže my vám ďakujeme za zhliadnutie a verte mi, nebolo to úmyselne proste zlé, ale for fun, ako vždycky. Tady to je takhle každý rok, takže nedovedeme si bez toho Forkems představit. Presne. Takže dobrú noc a dobré ráno. Jo, vlastně, čau. Ahoj.